Bratře. Bratře. Čimahy. Pro nás už nesvítí krásný den. Anábi, bůh smrti, rozestřel své černé perutě nad Nšoči. Ona tě milovala. Já ji také miloval. Nikdy nezapomenu. Ten rudej lump mě tím svým nožem. Thank you.
Uplynulo 9 dní. Guten Tag. Kdo z vás je oprávněn vyjednávat s námi? No, tak tedy. Co vás sem přivádí? To my se ptáme. Vy odpovídejte. Seďte se svými lidmi. Jedou k nám. Seďte se svými lidmi. Tady je náš milý mistr Bancroft. Měl tak naspěch, že neměl ani čas se s námi rozloučit, chudák. Tak podívejte se, oni přijížděli, když se pojádáte na ten horizont, tamhle u těch kopečků. Oni sami banditi, akorát jak to říkal Vinetu. A starý Hawkins se postaral, aby pěkně padli do pasti, jestli se nemýlím. A padali tady na té díru, jo? To vidíte na té srovnávání. Thank you.
otec Jinčučůna vložil rozhodnutí do mých rukou. Já však chci, abys mluvil ty, Vinetů. Ale ne v hněvu, s klidným srdcem. Můj bílý otec žádá od Vinetu a příliš. Ano, jednou budeš náčelníkem ty a na tvém slově bude záviset osud tvého lidu. Bledé tváře loupili, bledé tváře zabíjeli. Právo je při nás. Ano, vím, Vinetů, ale více než právo znamená mír